život na gymnáziu má své radosti i problémy. Koukej, aby vstával. Máte dnes pololetní vysvědčení. Podívej se tamhle, pan Miglo. Miglo, zde. Ale tito studenti ukáží, že mají nejen duši, ale i velké srdce. Pravopis je sice hanebný, ale za to citová náplň povážlivě silná. Pevně povážlivě. Cesta do hlubin Študákovy duše ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.